Když jsem na začátku říkala, že se známe opravdu nějakých těch 20 let, tak jsem samozřejmě měla možnost vnímat všechny, opravdu všechny tvé proměny. I tyhle. Takže si vzpomenu, všechny své proměny. Všechny své tvé proměny. A tahle se mi zatím líbí úplně nejvíc. A říkala jsem si, ten Honza musel projít normálně nějakou takovou jako opravdu duchovní proměnou, protože říkala jsem si, nevím, co teda zažil, buď si zažil něco fakt jako hlubokého, něco na svém osobním životě, což určitě ano, a nebo si k něčemu dospěl, nebo se s něčeho účastnil. A pak přišla ta ayahuasca a říkala jsem si, takže by tohle? Kdy to bylo? V kolikátém roce? Nebo? To bylo v roce 2014 možná. Ale určitě. A ono to samozřejmě pracuje ještě další dobu. Určitě, tak to nejenom toto, ayahuasca, ale i ta pouť kolem Kajláše, která je velmi silná. Takže to jsou všechno věci, které ovlivňují člověka. Ale spousta ještě dalších a dalších všelijakých spirituálních zážitků, které já jsem dřív ty spirituální zážitky tak jako vyhledával, bavili mě a zajímali mě. A pak se mi začalo dít, že mě ty spirituální zážitky nepřestaly. začaly vyhledávat tebe. No ještě jinak, já jsem dřív měl to, že jednou za čas se mi poštěstí zbýt v nějakém spirituálním zážitku. A zbytek je život. Ano, a ale teď pak, už je to pak celé. Se mi stalo, že začal být život jenom spirituální zážitek. Ano, chápu, úplně rozumím. Takže to je takový, to se jako pak nějak stane. A to se teď děje stále. A to se děje stále. No. A to bylo právě to, co jsem zaznamenala, protože vždycky jednou za čas, že když se třeba voláme, tak jsem si říkala, ty poslední telefonáty byly nějak tak jako zajímavé, takové jako úplně jiné, takže jsem samozřejmě na tom přemýšlela, říkala jsem si, co se tak jako stalo, říkala jsem si, až se potkáme, tak se to na to potřebuji zeptat, když teda před kamerou, ale před divákama, ale ta ayahuasca byl to pro tebe jeden z takových nejsilnějších zážitků, nebo tam byly ještě nějaké jiné, které pro tebe byly třeba daleko hlubší? Je to v tom snílkovi, no. Určitě jeden z nejhlubších a nejsilnějších zážitků byla ta pouť kolem Kajláše. A pak určitě ty ayahuasky taky. Tak to jsou asi jedny z nejsilnějších. Tyhle dva. Takže ještě třetí tam je. Protože no tělo nejenom, nelže. Nejenom, tělo nelže. Je tam ještě strašně moc. Ale toto jsou takový nejsilnější pokud se to tak dá poměřovat, který jsem zajímal. Já jsem hned v úvodu jsem tě představila mnoha profesemi. Je něco, co si buď vyhlídlo teďka tebe, anebo po čem pokupuješ ty? Protože samozřejmě ty jako herec, já vím, že vždycky se snažíš tomu tak jako víc porozumět a jdeš ještě jako za to. A myslím si, že ty skuteční profesionálové většinou ještě mají takové jako doplňkové věci, jakože chodí třeba na nějaké kurzy mluvení, nebo chodí na nějaké šermy, nebo a ty se dneska říkal, že dneska jdeš ještě na trénink s kaskadérama. Takže jestli ještě si pro sebe něco objevil, čím zase rozšiřuješ ty svoje umění a tvoření v tomto směru? No tak já jsem objevil to kreslení teď hodně teda, takže já to považuji za nejstarší jazyk, co máme, nebo jeden z nejstarších. Tak je pohyb, tak jazyk, co nejstarší máme, a zvuk, teda potom posledně slovo. Ale kreslit obrázek, to je schopnost, kterou všichni máme a kterou, a nebo ještě zpěv samozřejmě. A tam zažívám, když se o tom se bavím, že podle toho, kdo narazil na jakou učitelku, která řekla, ty už nekresli, prosím. Ty už nespíme. Děti, tak takhle to vypadá, no a tyhle ty typy žen, nebo mužů, taky. Nepochopil, nebo ty nemáš hlas, prosím, ty nemáš a buď hlas, nebo ty nemáš sluch.
Ty nemáš talent. Ty nemáš talent a takový nesmysl. Tak já jsem přesvědčený o tom, že zpívat skvěle může úplně každý, kreslit ten nádherný může úplně každý. A nepovažuji to vlastně za umění. Jo? Já považuji za umění to, že člověk tím kreslením a zpíváním se rozhodne trávit svůj čas. A to ještě je diskutabilní, nakolik je to umění, protože když se tím rozhodnu trávit čas, tak je to, že to něčemu věnuju čas. Ano, a když něčemu budu věnovat každý den čas, tak budu v tom nějak se zlepšovat a budu v tom se vyjadřovat. Začneš být mistrem. No, já vždycky jsem si dělal legraci, že Karel Gott po každém koncertě neutišil potlesk a řekl, počkejte, netleskej. Jestli budete trénovat to zpívání jako já každý den, taky tak budete zpívat. Dobrou noc! Jasně. Tak to tam není, ne. Ale byla by to vlastně asi největší pravda, ne? O tom, co je zpěvák, nebo jako co je i malíř. Takže když budu každý den kreslit a furt se učit, jak se kreslí noha, jak proporce, perspektiva, technika, no tak se budu zlepšovat. Každý se budu zlepšovat. Jak se říká, cvičení dělá mistra. Tak. Takže ne každý dosáhne výšení Karla Gotta, ale minimálně Ida Kellerová, že ona učí zpívat úplně každého. No a já si myslím, že když se člověk rozhodne dosáhnout výšin Karla Gotta, tak vlastně nemůže nedosáhnout těch výšin, protože to je součást toho, že si přeju být zpěvákem, víš? Rozumím, ale třeba s mým altem já se tam nedostanu. No to je od ten já rok. Už víš, že jo. Já fakt si myslím, že jo. A to je můj názor. Tak je. Takže mně se to kreslení prostě úplně nádherně dostalo do života a daří se mi, já mám najednou, mě se vrší ty obrázky, takže já musím prodávat. Ano. Daří se mi i, že prodávám. Jo, já jsem dělal nějakou tvoji aukci, prosím tě. Aukci? Prodal jsem svůj obraz za 2 900 000 korun, a to je banalita. Ano, pak to bylo zdarma, ale... Pak to bylo zdarma, ale je tam ta aukci, je tam... Už můžu říkat, že můj obraz se prodal za 2 miliony 900 tisíc korun. Vydražil, přesně. Krása. A já je rozdávám. Ano. A čím více rozdávám nebo prodávám, tím víc kreslím. Takže mě se jako stalo takový perpetuum. Donesl jsem pár obrázků. Nedonesl, ale jinak je nosím docela často. Ale jsou v té knížce taky. Takže tím se mi někde jako otevřel takový zajímavý proud ve mně, který teďka mě nesmírně baví. Stalo se mi nedávno, je to asi 5 dní, že jsem se dostal do fáze olejů a plátna. Mm-hmm. Do teď to byly akvarely a papíry, ale... Takže už jsi troufnul. No. Krásně. Já jsem se ještě netroufla, proto oceňuju. Na olej a plátna? Nebo já jsem si na to troufla kdysi, teď už zase ne. Takže je potřeba vyhrabat to přijde, odvahu. To se samo nějak ustává. Ale znáš to, že vlastně k něčemu se tak jako... vztahuješ, ale najednou to udělá takhle a je to. Já se odhodlávám k takzvanému zavraždění plátna. Co to znamená? Já mám takový termín zavražděný papír, to spočívá v tom, že máš papír a barvičky, jakýkoliv, a mrskáš ty barvy na ten papír. Jo. A pokud možno co nejvíc... Takový polok, jako jo. No. Něco prostě takový, prostě volná dětská kreativita. Ano. A pokud možno tak co nejvíc upozaďuješ tu ambici, aby to se komukoliv líbilo, aby z toho něco bylo, aby se to něčemu podobalo, což je dost těžký, jo. Ale jdeš proti tomu a mrskáš ty barvy, prostě to tam fidláš, jak děcko, který dostane barvy. Což je ale nejlepší. No to je úplně, to je vlastně no. Tak to se mi podařilo s papírama a s akvarelama, ale čeká mě to splátne. Já tam mám úplně jako takový ostych, víš, to je, není to vůbec jen tak zavraždit plátno. No a teď už tomu rozumím, protože přesně, máš nádherné bílé plátno, nevím, jaké krásy, jak velké jsou. Krásy stalo 270 korun. Takže menší. Menší. Já musím menší, jako zavraždit takhle obrovský, tak to už vůbec. To tak to já bych šla do velkého rovnou, ty jako lev bys měl taky. No tak si povíme, až to uděláš. Jsem zvědavý na tebe. Ale na to potřebuješ nádherný prostor, kde si to můžeš dovolit. Jo? Tak jako ideálně je pomalování třeba. Víš, že to máš ještě všechno pod těma... Na tím vůbec nepřemýšlím, já jenom doufám, že... Takže vraždíš i zdi. To ne, jako plátno, to mě čeká to plátno. Já vím, ale když chceš, víš, když chceš... Jo, stříkat ty barvy.
Tak to ne, to já budu mít olejový barvy, víš. Rozumím, rozumím. Který se úplně stříhat nedají, takže tam je jako šmrdlač. Jo, jo. A oleje, chápeš, oleje šmrdla, to je tak vražit oleje, to nejde vůbec. Že je to drahé? No, právě. Takže tam jsem, před to za výzvou já stojím, takhle to tam na mě kouká. Honzo, až dospěju do tohoto bodu, tak ti pošlu tu fotku toho malého plátínka. Ano, přesně, přesně. A vyměníme se teda to, co prošlo skrze nás z té velké inspirace. A paradoxní je, že až já zavraždím svoje první plátky, ano. Tak to bude strašná matlanina samozřejmě. Chci fotku. Ale... Bude to jedno z nejdražších pláten, které budu vlastnit. To já už vím teď, takže to je jako paradox, chápeš? Rozumím. Čím větší blbost tam našvrdlám, ale jenom protože to bude první, ano. Tak já si toho budu cenit, že to bude skoro... Nevyčíslené. Těžko si to bude moci někdo koupit. No to chápu. Maximálně darovat. Maximálně teda. Možná. Honzo, co tě čeká, kromě vraždění plátna ještě teďka? Máš něco, co třeba nad čím přemýšlíš, nebo chápu, že teďka potřebujete úplně dokončit film, tomu rozumím, ale jestli je tam ještě něco dalšího. Já rozumím, že doba je tak složitá, že je asi těžké teďka něco plánovat, ale jestli máš aspoň něco v hlavě, co bys rád. O čem pokukuješ, protože já jsem se tě ptala třeba i na ty kaskadéry, tak jestli se třeba chodíš jen tak, já jsem ti říkala, lámat kosti, anebo je to nějaká příprava na nějaký film, nebo... Ne, to je jenom čistě trénink. Mě moc baví, to je taková jako pohybová průprava kaskadérská. A já mám kaskadéry moc rád, protože to jsou většinou chlapy ženský, který u toho filmu právě si na nic moc nehraje. A zároveň většinou nebo často odvádí poměrně jako těžkou práci. Takže taky všiml teda, jo? Ne, tak ty jsem vnímal vždy. Ale to je proto, že kaskadér a herec jsou vždycky jako v takové symbioze. Hodně symbioze. Takže tam to je přirozený, že to ten herec vnímá, ale takže mě prostě baví mezi nima být a trénovat s nima to jejich umění. Tak jsem tam takový spíš pozorovatel, i když někdy ty tréninky jsou náročné. A hlavně je to takový pohyb, to je důležitý. Honzo, já ti děkuju, že jsi byl v našem, mém doslova tady. A hlavně, co ti daří, ať tvoříš co nejvíc. A těším se nejen na tuhle knížku, ale těším se i na jakékoliv další tvoje tvoření a taky na další tvoji proměnu. Děkuju, Leny, tak já se těším na další tvoji proměnu. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.